pojďte požehnaný mého Otce, přijměte jako uděl království, které je pro vás připravené od založení světa. Aleluja. Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Milost našeho Pána Ježíše Krista, láska Otcova a společenství Ducha Svatého, ať je s vámi se všemi. Drazí, slavíme oktáv velikonoční 8 dní, kdy se radujeme z toho, že Pán vstal z mrtvých, proto i dnes mu chceme otevřít své srdce a chceme ho pozvat do všeho, co je před námi, co prožíváme, a svěřit mu všechno to, v čem jsme slaví. Otevřeme mu takto své srdce a pozvěme ho do svého života s vírou v jeho moc, která nám může pomoci, abychom byli lepší. Byl zposlán uzdravovat duše. Pane, smiluj se nad námi. Pane, smiluj se nad námi. Stále se za nás přimlouváš, Otce, Kriste, smiluj se nad námi. Kriste, smiluj se nad námi. Zveš nás, hříšníky, ke svému stolu. Pane, smiluj se nad námi. Pane, smiluj se nad námi. Smiluj se nad námi, všemohoucí Bože, odpusť nám hříchy, a doveď nás do života věčného. Amen. Sláva na výsostech Bohu a na zemi pokoje lidem dobré vůle. Chválíme tě, velebíme tě, klaníme se ti, oslavujeme tě, zdáváme ti díky pro tvou velikou slávu. Pane a Bože, nebeský králi, Bože Otče všemohoucí, Pane jednorozený Synu Ježíši Kriste, Pane a Bože, Beránku Boží, Synu Otce, Ty, který snímáš hříchy světa, smiluj se nad námi. Ty, který snímáš hříchy světa, přijmi naše prosby. Ty, který sedíš po pravici Otce, smiluj se nad námi. Neboť Ty jediný jsi svatý, Ty jediný jsi Pán, Ty jediný jsi svrchovaný Ježíši Kriste, se svatým duchem ve slávě Boha Otce. Amen. Modleme se. Bože, Ty nám dopřáváš, abychom každý rok prožívali radost ze vzkříšení našeho Pána Ježíše Krista. Dej, ať se naše velikonoční radost jednou promění v radost věčnou, neboť On s tebou v jednotě Ducha Svatého žije a kraluje Bůh po všechny věky věků. Amen. Čtení ze Skutků apoštolů. Ve 3 hodiny odpoledne, hodinu určenou k modlitbě, šel Petr a Jan nahoru do chrámu. A právě tam přinášeli jednoho muže, chromého od narození. Den co den ho posazovali k chrámové bráně, zvané Krásná, aby prosil o almužnu ty, kdo přicházeli do chrámu. Když viděl Petra a Jana, jak chtějí vyjít do chrámu, prosil je o almužnu. Petr s Janem se však na něj upřímně zadíval a vyzval ho. Podívej se na nás. On tedy na ně pohleděl a čekal, že něco dostane. Ale Petr řekl, stříbro ani zlato nemám, ale co mám, to ti dám. Ve jménu Ježíše Krista Nazareckého, choď. Vzal ho za pravou ruku a zdvihl ho. V tom okamžiku mu vstoupila síla do nohou a do kotníku. Vyskočil, postavil se a chodil. Vyšel s nimi do chrámu, chodil jsem tam, poskakoval a chválil Boha. Všechen lid ho viděl, jak chodí a chválí Boha. Poznali ho, že je to ten žebrák, co se dával u krásné brány chrámu a byli plní úžasu a jako ve sebe nad tím, co se s ním stalo. Slyšeli jsme slovo Boží. Odpověď k žalmu, ze srdce ať se radují, dohledají Hospodina. Ze srdce ať se radují, dohledají Hospodina. Oslavujte Hospodina, vzývejte jeho jméno.
hlásejte mezi národy jeho díla, zpívejte mu, hrejte mu, vypravujte o všech jeho dílech. Ze srdce, ať se radují, dohledají Hospodina. Honoste se jeho svatým jménem, ze srdce, ať se radují, dohledají Hospodina. Uvažujte o Hospodinu a jeho moci, hledejte vždy jeho tvář. Ze srdce, ať se radují, dohledají Hospodina. Potom z toho Abraháma, jeho služebníka, synové Jakuba, jeho vyvoleného. Hospodin sám je náš Bůh, po celé zemi platí jeho rozhodnutí. Ze srdce, ať se radují, dohledají Hospodina. Pamatuje věčně na svoji smlouvu, na slib, který ustanovil pro tisíc pokolení, na smlouvu, kterou sjednal s Abrahamem, na svou přísahu i zákony. Ze srdce, ať se radují, dohledají Hospodina. Aleluja, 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 aleluja. Toto je ten, který učinil Hospodin, jásejme a radujme se z něho. Aleluja. Slova svatého evangelia podle Lukáše. Sláva tobě, Pane. Dva z Ježíšových učedníků se ubírali toho dne, prvního po sobotě, do vsi jménem Emausy, která je od Jeruzaléma vzdálená asi 3 hodiny cesty, a rozmlouvali spolu o všem, co se událo. Když o tom hovořili a uvažovali, připojili se k ním sám Ježíš a šel s ním. Ale něco jako by jim bránilo, aby ho poznali. Řekli jim, o čem to spolu cestou rozmlouváte. Oni se zastavili plní zármutku. Jeden z nich jménem Kleofáš mu odpověděl, ty jsi asi jediný, kdo se zdržuje v Jeruzalémě a neví, co se tam v těchto dnech stalo. On se jich zeptal, a co se stalo? Oni mu odpověděli, jak Ježíše Nazareckého, který byl prorok mocný skutkem i slovem před Bohem i především lidem, naši velekněží a členové rady vydali, aby byl odsouzen na smrt a ukřižovali ho. A my jsme doufali, že on je ten, který má vykoupit Izrael. A k tomu ke všemu už je to dnes 3. den, co se to stalo. Některé z našich žen nás však ohromily, byli z rána u hrobu a jeho tělo nenalezli, přišli a vyprávěli, že měli i vidění andělů, kteří říkali, že je živ. Někteří z nás pak odešli ke hrobu a shledali, že je to tak, jak že mi vypravovali, jeho však neviděli. A on jim řekl, jak jste nechápaví a těžkopádní, že nemůžete uvěřit všemu, co mluvili proroci. Co pak neměl Mesiáš to vše vytrpět a tak vejít do své slávy? Potom začal od Mojžíše a všech proroků a vykládal jim, co se ve všech částech písma na něho vztahovalo. Když už byli blízko vesnice, do které šli, on jako by chtěl jít dál. Oni však na něho naléhali. Zůstaň s námi, vždyť už je k večeru a den se schyluje. Vyšel tedy, aby zůstal s nimi. Když byl s nimi u stolu, vzal chléb, vzdal díky, lámal jej a rozdával. Tu se jim otevřeli oči a poznali ho, ale on zmizel jejich zraku. Řekli si spolu, co pak nám srdce nehořelo, když s námi na cestě mluvil a otvíral nám písma. A hned v tu hodinu vstali a vrátili se do Jeruzaléma. Nalezli 11 učedníků a její druhy pohromadě. Tím řekli, pán opravdu vstal a zjevil se Šimonovi. Oni pak vyprávěli, co se jim stalo na cestě a jak se jim dal poznat, když
když lámal chléb. Slyšeli jsme slovo Boží. Mezi apoštolové do Letnic to měli velmi těžké, protože ještě nevěděli, co je čeká, co víc po zmrtvých stání, jak jsme slyšeli v té krásné epizodě, kdy učedníci jdou do Emaus a hovoří o tom, co se odehrálo v Jeruzalémě, tak nechápou spoustu věcí a Ježíš jim to vytýká po cestě, říká jim, jak jste nechápaví a těžkopádní, že nemůžete uvěřit všemu, co mluvili proroci. A pak jim to začne znovu vykládat. Oni ho neznají, nepoznají ho, poznají ho až ve chvíli, kdy Ježíš láme chléb a rozdává jim ho. A v tu chvíli se jim otevřou oči a začínají říkat, co pak nám nehořelo srdce, když Pán byl mezi námi. A jdou okamžitě do Jeruzaléma, aby se podělili o tuto radost s ostatními apoštoly, ale když tam přichází, tak už Šimon Petr má setkání s Pánem za sebou. Už ví, že Pán vstal z mrtvých. A my chceme prosit, abychom nebyli tak jako tito učedníci, kteří kráčí do Emaus těžkopádní, abychom uvěřili v to, co se říká o Ježíši Kristu, abychom ho přijali jako živého Boha do svého života. On je ten, který vstal z mrtvých pro každého z nás. On je ten, který chce být s námi v tom, co prožíváme. Nabízí nám svou přítomnost ve svém chlebě, ale především ve svém slově, kde to je On, kdo promlouvá. A tak se takto svěřme do rukou našeho Pána a prosme ho, aby byl vítězem v tom, co nezvládáme, abychom my dokázali být jeho svědky před těmi, kteří ho ještě neznají. Abychom jako učedníci, kteří z Emaus běží do Jeruzaléma, i my chtěli běžet za těmi, kteří Pána ještě neviděli, a rozdělit se o radost, kterou prožíváme z toho, že jsme ho poznali a že jsme byli s ním. Obraťme se nyní na našeho Pána v modlitbě církve a prosme ho, Pane Ježíši Kriste, vítězi nad hříchem a smrtí, přijmi prosby, které ti s vírou předkládáme. Odměň velkou lásku svatého Otce k nemocným a uděl mu zdraví a bezpečnost. Prosím, ve těch vyslyšte. Probuď ve všech státnicích zodpovědnost za zdraví lidu. Prosím, ve těch vyslyšte. Dej, aby všichni nemocní byli ošetřováni s láskou a obětavostí. Prosím, ve těch vyslyšte. Žehnej misionářů, kteří pečují o nemocné, hladové a opuštěné, aby nevěřící poznali tvou dobrotu. Prosíme tě, vyslyš nás. Příkladným životem kněží a řeholníků upevni slabé ve víře. Prosíme tě, vyslyš nás. Prohlubuj naši zbožnost, upevni nás v dobrém životě, abychom si zasloužili účast na životě věčné. Prosíme tě, vyslyš. Přijmi, Pane, také naše prosby za všechny nemocné, aby dosáhli daru zdraví a aby dokázali nést svou pomocí kříž, který na ně doléhá. Prosíme tě, vyslyš nás. Dávej sílu těm, kteří o nemocné pečují a chraň je před každou nákazou. Prosíme tě, vyslyš nás. Přijmi také úmysl této mše svaté, kterou obětujeme za zemřelou Ludmilu Kolavíkovou, rodiče z obou stran, sourozence a živou rodinu. Prosíme tě, vyslyš nás. Přijmi i úmysly ukryté v našich srdcích a naplň z nich to, co prospěje naší spáse a přispěje tvé slavě. Prosíme tě, vyslyš nás. Pane Ježíši Kriste, otevři naše oči i srdce, abychom tě v každém bližním poznávali, neboť ty s Bohem Otcem v jednotě Ducha Svatého žiješ a kraluješ Bůh po všechny věky věků. Amen. Požehnaný jsi, Hospodine, Bože celého světa. Své štědrosti jsme přijali chléb, který ti přinášíme.
Požehnaný jsi, Hospodine Bože celého světa. Z tvé štědrosti jsme přijali víno, které ti přinášíme, jen toto prajeky a klobnické práce a stane se nám nápojem duchovní. Požehnaný jsi, Bože, drahé sestry a drazí bratři, aby se má i vaše oběť zalíbila Bohu Otci všemohoucímu. A ti přijíme k své slávě a spáse světa. Slavíme Bože památku smrti a vzkříšení tvého syna a prosíme tě. Věď nám účast na jeho oběti prospěje ke zdraví duše i těla, neboť on s tebou žije a kraluje na věky věku. Amen. Pán s vámi, i s tebou, vzhůru srdce, Pán Bohu Pána, zdravím Bohu našemu Otci, je to důstojné a spravedlivé. Pravdě je důstojné a spravedlivé, dobré a spasitelné, abychom ti, Bože, vždycky a všude vzdávali díky, abychom tě chválili a oslavovali zvláště nyní o Velikonocích, vždyť je naše velikonoční oběť je tvůj čas. On je ten beránek, který byl zabit za hříchy světa. Svou smrtí naši smrt přemohl a svým vzkříšením obnovil život. Skrze něho vstoupila do světa tvá radost a celý vesmír a mocné zástupy andělů zpívají píseň o tvé slávě a bez ustání volají. Svatý, svatý, svatý je Pán Bůh zástup. Nebe i země jsou plný tvé slávy, hosana na výsoste, požehnaný, jež přichází ve jménu Páně, hosana na výsoste. Pravdě jsi svatý Bože, si hodný chvály miluješ lidi a stále je provázíš na jejich životních cestách. Pravdě je požehnaný tvůj syn, je zde mezi námi a shromažďuje nás v hostině lásky. Jako kdysi učedníkům putujícím do Emaus, tak dnes i nám otvírá písmo a láme chléb. Proto tě, dobrotivý Otče, prosíme, sešli svého svatého ducha, tak posvětí dary chleba a vína, aby se nám stali tělem a krví našeho Pána Ježíše Krista. Neboť on poslední noc před svým utrpením vzal při hostině chléb, pronesl modlitbu požehnání, lámal, dal ho svým učedníkům a řekl: vezměte a jeste z toho všichni. Toto je moje tělo, které se za vás vydá. S vínem, pronesl modlitbu chvály a díku, dal ho svým učedníkům a řekl: vezměte a pijte z něho všichni. Toto je kalich mé krve, která se prolévá za vás a za všechny na odpuštění hříchu. Toto je smlouva nová a věčná, to konejte na mou památku. Tajemství víry, tvou smrti zjistujeme, tvé vzkříšení vyznáváme,
slavíme Panáku Krista, tvého syna a našeho spasitele. Ty jsi utrpením a smrtí přivedl k slávě vzkříšení a posadil po své pravici. Hlásáme toto dílo tvé lásky, dokud on nepřijde ve slávě, a klademe před tebe chleb života a kalich požehnání. Shlédni, milosrdný Otče, na oběť své církve, je to velikonoční oběť, ve které Ježíš Kristus vydává své tělo a prolévá svou krev, a tak nám otvírá cestu k tobě. Milosrdný Bože, dej nám ducha lásky, ať se účastní na tomto stole, stáváme živými údy Kristova těla. Upevni nás v jednotě, ať spolu s naším papežem Františkem, jeho předchůdcem Benediktem, naším biskupem Janem a jeho pomocnými biskupy Josefem a Antonínem, emeritním biskupem Josefem Velmistrem Frankem, se všemi biskupy, kněžími, jáhny a s celým tvým lidem jdeme ve víře a naději po tvých cestách a všude šíříme lásku a radost. Pamatujme naše bratry a sestry, kteří zesnuli v Kristově pokoji, i na všechny zemřelé, vždyť jejich víru znáš ty sám. Dej, aby se radovali, že tě vidí tváří tvář a ve vzkříšení jim daruj plnost života. Až skončí naše pozemské putování, přiveď nás do věčného domova, kde tě s blahoslavenou Bohorodičkou Panou Marií, s jejím snoubencem svatým Josefem, s apoštoly a učedníky, se svatou Máří Magdalénou, svatým Burchardem, svatou Alžbětou, svatým Janem Nepomuckým, blahoslaveným Karlem a se všemi svatými budeme navěky chválit a oslavovat skrze tvého syna Ježíše Krista. Skrze něho a s ním a mě je tvoje všechna čest a sláva, Bože Otče všemohoucí, v jednotě Ducha Svatého, po všechny věky věků. Amen. Pan Ježíš řekl, proste a bude vám dán. S tu věrou v toto jeho slovo se pomodleme k nebeskému Otci, jak nás on sám naučil. Otče náš, jsi, posvěd se jméno tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš vzdejší dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás v pokušení, ale zbav nás od zlého. Vysvoboď nás ode všeho zlého, Bože, a dej našim dnům svůj mír. Smiluj se nad námi a pomoz nám, ať se nikdy nedostaneme do potučných hříchů. Ať žijeme v bezpečí před každým zmatkem a s nadějí očekáváme požehnaný příchod našeho Spasitele Ježíše Krista. Neboť tebe je království, i moc, i sláva na věky. Pane Ježíši Kriste, ty jsi řekl svým apoštolům, odkazují vám pokoj, svůj pokoj vám dává. Nehleď tedy na naše hříchy, ale na víru své církve. A podle své vůle ji naplní pokojem a veď jednotě, neboť ty žiješ a kraluješ na věky věku. Amen. Pokoj Páně zůstává vždycky s vámi. I s sebou. Pozdravme se navzájem pozdravením pokoje. Beránku Boží, který snímáš hříchy světa,
Blahoslavení, kdo jsou pozváni k večeři Beránku. Amen, nezasloužím si, aby jsi ke mně přišel, ale řekni jen slovo a má duše bude uzdravena. Učeníci poznali Pána Ježíše při lámání chleba. Aleluja. Modlíme se. Prosíme tě, Bože, ať nás přijímání těla a krve tvého Syna očišťuje od všeho starého a špatného, abychom žili novým způsobem života skrze Krista, našeho Pána.